Dobrý večer. Na začátek dnešní 112 vám prozradím jedno takové veřejné tajemství. Každý kriminalista, chcete-li policajt, si dělá soukromý archiv, protože všechny ty případy, kauzy, ať se mu to líbí nebo ne, ovlivnily jeho život. Každý má prostě takový jeden šuplíček, ale já vám teď prozradím někoho, kdo to povýšil ještě dál. Tohle je pan doktor Pavlíček. Já vás zdravím. To je bývalý šéf Mordparty. Velmi úspěšné Mordparty v Hradci Králové. Vy jste to povýšil v tom, že vy jste založil celé muzeum. Je to tak. Snažili jsme se udělat muzeum zločinu. Muzeum zločinu? Ano. A proč zločinu? No, chtěli jsme ukázat obě stránky zločinu. Jednak ty, kteří se zločinu dopustili, a těch, kteří je úspěšně chytali. Takže i policajti si přijdou na své tady. Tak. Ano. Tak, nějaké dvě kauzy, které vy jste dělal, vzpomínám si Sečské vraždy, to byla taková velká kauza 90. let. Ty Sečské vraždy, to byla taková dominantní případ po dlouhé době, úspěšný, kriminalistický metody uplatněný. Tak. A potom můj nejhezčí případ v životě, případ malého Tadeáška, dítěte, který v deseti měsících byl únos jeho a později jsme ho do měsíce přesně na den našli. Tady pan doktor ho do měsíce předával mamince. Tak pojďme si tedy některé, nejen ty vaše kauzy, prohlédnout. Vezmete nás. Ano. Pojďte s náma. Dnes uvidíte, jak začínala kriminální kariéra člena Švábova gengu a případ Karolínky. Její ztrátu přišel na policii nahlásit zdrcený táta. No, a takhle to potom vždycky dopadlo. Jsme v muzeu zločinu, tady s panem doktorem. Pane doktore, my tady máme hodně českých zločinců, nebo řekněme, no českých zločinců, to bylo i Morava a Slezsko, ale je tady jeden, když se tady otočí kamera, to je Francouz Vidok. Co tady dělá Francouz? Proč? No, Vidoka jsme zařadili proto, protože je asi nejvýraznější evropskou světovou osobností, která jednak patřila na obě strany světa. Jednak do světa zločinu, odkud on, kde on pocházel, a později se přerodil jedno z nejsilnějších komisařů Sireté. Zaujalo mě tady jméno Jan Jiří Grázl. Je to tak, jak si myslím, že podle něho se označují všichni lumpové? Ano, to je prosím vás, když byste prostudoval všechny zde přítomné, tak u každého najdete něco dobrýho. Snad u jiného Jiřího Grázla nenajdete snad nic. To byl skutečně člověk, který násilí bylo u něj nade vše, hrubost, ohromná touha po majetku, všechny neduhy světa, který měli, týma byl obdařený. Tak a já vám teď ukážu také takového Grázla, ale s malým G, také pracoval s gengem a také skončil velice brzo. Mě přivázali pohlepící páskou, jeden na to druhého řekl, chyť mu prst klešťama a bylo mě řečeno, že ví, že mám doma manželku a dítě. Když jsem viděl zprávy o Švábově gengu, tak vlastně jsem se vrátil v čase zpět o několik let a vzpomněl jsem si na osobu jednoho z hlavních obžalovaných v této věci, Petra Klementa. Petr Klement si poškozenou přiblížil zezadu a střelil ho do záty. Právě jeho totiž před 11 lety dostal Roman Reiner za obchodování s drogami za Mříže. Teď je Petr Klement obviněn znovu, tentokrát coby člen brutálního Švábova gengu, který údajně kvůli penězům unášel podnikatele do ciziny a dva tam zavraždil. Tím, kdo jim podle obžaloby zasadil smrtící ránu, měl být právě Petr Klement. Libor Skopalý vylákal pod záminkou mučení poškozeného z vozidla. Petr Klement si poškozenou přiblížil zezadu a střelil ho do zátylku pistoli. I v případě druhé vraždy, ze které soud gang vinil, držel údajně smrtící zbraň v ruce Petr Klement. Petr Klement srazil Miroslava u písečné prohlubně a za použití igelitové folie ho začal dusit. Daniel Dimitrov a Libor Skopalý mezi tím hloubili hrob. Poté Petr Klement otočil Miroslava
obličejem k zemi a několika úderí kamenem jej zezadu praštil do hlavy, čímž ho usmrtil. Členy Švábova gengu soud 18. července letošního roku uznal vinnými z únosů i vražd. Rozhodnutí je zatím nepravomocné. Šéf skupiny i jeho pravá ruka dostali do životí a vykonavatel Petr Klement 30 let. Podle soudu jediným důvodem jejich bestiálního jednání byly peníze. A byla to právě touha po mamonu, která stála u zrodu kriminální kariéry Petra Klementa už před 11 lety. V době vyšetřování té věci v tom roce 2003 vlastně jsem znal Petra Klementa jako osobu, která podnikala, měl firmu na rozvoz léků, zaměstnával i nějaké další lidi, byl to poměrně inteligentní člověk. On byl rodinný typ, myslím, že v té době měl manželku jedno dítě. Žil, a to se potvrdilo v podstatě v průběhu toho vyšetřování, takovým tím životem v podstatě chtěl zbohatnout jakoby přes noc. Ústečtí kriminalisté jeho jméno poprvé zaslechli, když němečtí kolegové zatkli kurýra s 11 kilogramy hašiše. Nám bylo podezřelé, že v té době komunikoval kurýr, který jel z Holandska pravděpodobně do České republiky přes Spolkovou republiku Německou, komunikoval nejčastěji s telefonním číslem, které v té době užíval a měl registrován na sebe Petr Klement. Že by tehdy bezúhonný Petr Klement mohl být tím, kdo si dovoz drog objednal, byla od té chvíle jedna z vyšetřovacích verzí. A ve chvíli, kdy Klement začal chystat dovolenou v Jordánsku, navíc v březnu, kdy se tam běžně nejezdí, začal být podezřelý dvojnásob. Je to totiž destinace, odkud se hašiš často vozí. Už vlastně to prvotní prověřování ukázalo na to, že hromadu věcí nebo většina těch informací je pravdivých. Z důvodu toho, aby jsme byli utajováni to prověřování, tak jsme se právě nechtěli soustředit ani na tu jakoby oslova nějak rodní přátelé a různý takové. Proto jsme se soustředili pouze na ně. Vystupoval všude říkal, že to teda musí vypadat jako rodinná dovolená. Zjistili jsme, že právě Petr Klement si chce zapůjčit vozidlo typu karavan. A to nám se jako, z toho jsme usoudili, že zřejmě půjde zase opětovně k nějaký větší přepravě těch drog. Odjezd z České republiky skutečně navenek vypadal jako dovolená s rodinou a přáteli. Bez větších přestávek pak obě auta po třech dnech cesty zamířila do menšího městečka v Sýrii. Kde teda Petr Klement měl už vlastně jakoby styčnou osobu, se kterou se setkal, která mu zprostředkovala tam nákup teda drogy. Už to měl v podstatě předjednáno, takže všechno šlo velice rychle. Tam teda nakoupili celkem necelých 300 kg hašiše. Hašiš byl vlastně slisován do takových placek a naložili do toho vozidla. Petr Klement ani jeho komplic netušili, že se na ně policie chystá a že návrat do Česka už tak jednoduchý nebude. Užívali si dovolenou a po cestě zpátky se překvapivě rozdělili. Zatímco Klement jel bez drog do Čech, jeho komplic druhým autem míří jinam. Rakouskem projeli a blížili se hranicím z Rakouska s Německem. V té době už jsme věděli, že zřejmě pojedou do západní Evropy. Z tohoto důvodu byly orgány Spolkové republiky Německo uvědoměni, že takové vozidlo se tam pohybuje, že tam zřejmě přijede na hranice, a aby provedli důkladnou kontrolu. Karavan, který převážel ty drogy, tak ten byl zastaven s tou rodinou, která v tom cestovala na tu dovolenou, tak byl zastaven na německých hranicích, byla provedená kontrola a v tom bylo, myslím, v té době objeveno 300 kg drogy hašiše. Což nás teda udivilo, protože tak velké množství drogy, to svědčí opravdu o té touze zbohatnout v podstatě v jednom okamžiku, kterou Petr Klement měl. To vozidlo v podstatě zdevastovali úplně,
vytrhali výplně postelí, zaplnili prostě tam, kde je normálně voda pro umytí a pro sociální zařízení, tak prostě to bylo plný nákladu. Oni tam měli udělané jakoby tajné schránky, kde se, protože ten hašiš byl v plackách, jakoby, tak to tam byl takhle postrkaný. No. Petr Klement zadržen nebyl, ale vzhledem k tomu, že neměl vůbec tušení, že je sledován, nebylo těžké ho najít. Kriminalisté se na něj počkali, až bezstarostně vyjel z domu. Na mě působil jako v té době velice vyrovnaný. Jako nějak to neřešil. Nebránil se, nedošlo k žádným jakoby excesům při tom zatýkání. Spolu se mnou na tom participovali pracovníci z celního ředitelství Ústí nad Labem a ti vyslovovali takové podezření, že by byl schopen třeba i ublížit. Petr Klement se po týdnu vyslýchání doznal a od soudu si za dovoz hašiše vysloužil 11,5 roku. Jeho komplic vyfasoval 6. Ve vězení se zřejmě choval dobře, protože byl propuštěn už po 2/3. Hezké chování mu ale na svobodě dlouho nevydrželo a dnes je znovu, co by člen Švábova gengu, před soudem. Tentokrát podle obžaloby měl kvůli penězům mučit a vraždit nevinné lidi. 18. července byl městským soudem odsouzen na 30 let, ale rozsudek zatím není pravomocný, protože se on i státní zástupce odvolali. Jak rozhodne vrchní soud, ukáže čas. Tak na tehle případ, na únos Tadeáše Kopeckého, já si moc dobře pamatuju, já jsem měl taky malé dítě, tenkrát tím žila celá republika, najednou kolika týdenní miminko se prostě ztratilo i s kočárkem? Tam v podstatě nebyla žádná stopa, kromě toho odhozeného kočárku, který ona nechala únoskyně, nechala v jednom vchodě. Mm-hmm. Ale i přesto nevedlo k ní nic. Nakonec díky pozorné paní matrikářce, paní Andrýskové, její jméno nikdy nezapomenu, s Chrudimi, ona si všimla, že nějakých problémů s rodným listem a na základě toho se Tadášek našel. Jeden z mála případů, který v mé kariéře skončil takovým úspěchem a veselým. Ono vždycky, když jde vlastně o děti, tak tam hrají emoce i na straně policie, tak jako v následujícím případě. Okruh nepřímých důkazů podle soudu i podle nás byl uzavřen. Já se nebojím říct, že otec svou dceru popravil. Jesenický případ byl od začátku velmi složitý, ať už náročností pátracích akcí, tak dokazováním či výslechy svědků. Stal se předmětem řady diskuzí odborné i široké veřejnosti. Dodnes je považován za určitý milník v oblasti české kriminalistiky a soudnictví. Je čtvrtek 5. září 1996, krátce před 10. hodinou večer. Na policii v Jeseníku přichází mladý muž v nápadně promočeném oblečení. Popisuje neuvěřitelný příběh únosu jeho 4leté dcery Karolínky, se kterou jel do Jeseníku navštívit rodinu své sestry. Naložil do auta stopaře a ten ho v oblasti revízu zajízdy napadl a o dceru ho připravil. K jeho popisu se nemohl podrobně vyjádřit, že šlo o běžnou osobu, potom si pamatuje až na to, že seděl u auta. Policisté okamžitě vyrážejí do terénu, prověřují osoby, pročesávají místa na trase. Ještě tu noc zažije místní obvodní oddělení další dramatickou chvíli. A to, když švagr Karolinčina otce přichází odevzdat pistoli a šokující svědectví. Právě jemu a své sestře se měl totiž ten večer svěřit. To byla jediná informace, kde zaznělo, že otec měl dceru zastřelit. V další fázi přípravného řízení využili oba práva nevypovídat. Verze jeho příbuzných o tom, co se stalo a co jim sdělil, naprosto popírala a vyvracela verzi, s kterou on na obvodní oddělení
policie v Jeseníku přišel. Takže v chvíli, kdy já jsem se dostal k němu na kontakt, tak jevil známky obrovského psychického tlaku, pod kterým se v tu chvíli nacházel. Nebylo jednoduché s ním navázat jakýkoliv rozhovor. Po prověrce výpovědi a po svědectví dalších důvěryhodných osob, se kterými se měli zděšení příbuzní před návštěvou policie radit o dalším postupu, svůj popis událostí najednou mění. Začíná tvrdit, že dceru předal bývalým emigrantům, kteří v současné době žijí v Americe. Informace, které od počátku poskytl, postrádaly logiku. Ať šlo o únos nebo předání dítěte Čechoameričanům či jiným osobám, je nelogické, aby únosce vzal dítě, jemu předal zbraň, nechal mu auto a on sám by se omezil na pohybu. I přes tyto zřejmé nesrovnalosti policisté všechny varianty důsledně prověřují a vyhlašují celostátní pátrání. Blokují státní hranice, informují média, žádají o spolupráci Interpol. V případě, že by někdo se pokusil dívenku podobnou Karolíně dostat za hranice, určitě by to nebylo možné legální cestou. Přes jakýkoliv přechod, přes jakékoliv letiště, přes nádraží, vlaky a podobné způsoby. To jsme samozřejmě zařídili a ošetřili tak, aby toto možné nebylo. Policejní týmy, podpořené dobrovolníky a lesníky, paralelně pročesávají vytipované lokality Jeseníků, a to zejména v okolí Rejvízu a Mechových jezírek. Prácím stěžuje členitost terénu, využívají proto veškerou dostupnou techniku, včetně vrtulníku s termovizí. Tady byly všude pátrací skupiny, tady v té oblasti na Ondřejovice směrem, a tady, protože ty skupiny tam nemohly jít, tam jsme se nedostali, tak tam jsme používali ten vrtulník. Tam jsme strávili ty hodiny ve vrtulníku opakovaně. Bylo tam spoustu takových míst, kde se tělo nebo maličký těličko dá ukryt. Mezitím kolegové na oddělení obvinují Karolínčina otce z trestného činu nedovoleného ozbrojování pro nelegální držení střelbyschopné zbraně. Zadržují ho a uvalují na něj vazbu. Chvíli na to využívá nepozornosti střežícího policisty, skáče na židli, na stůl a proskakuje zavřeným oknem ve druhém patře policejní budovy. Já to vidím tak, jako že on prohrál. Proto tady sebevražednej úmysl skokem z okna z druhého nadzemního podlaží na tvrdou podložku. Bylo to demonstrativní přiznání své vlastní viny, nemožnosti vzít tady tuhle situaci zpět, a byl to jeden velký jeho únik před realitou. On předpokládal, oznámím tady, že mě unesli dítě, odejdu pryč a tím pádem to skončí a vy si hledejte, jak chcete. Se zlomeným hrudním obratlem a otřesem mozku středního stupně končí mladý muž v nemocnici. Tu po měsíci vystřídá pobyt za zdmi mírovské vazební věznice, kde si od vyšetřovatele přebírá druhé obvinění, tentokrát z vraždy své dcerky. Mohu říci, že na to vůbec nereagoval a po celou dobu nevypovídal. Jinými slovy, mě neřekl ani slovo. Tady těch případů, kdy obviněný odmítne vypovídat, není zase tolik. Většinou se snaží nějakým způsobem mlžit, dělat si nějaké alibi, dělat si vlastní konstrukce. Pátrání po děvčátku stále intenzivně běží, bohužel bez výsledku. Pozornost policie se proto soustřeďuje na expertízy důkazních materiálů. Pistoli, auto, oblečení. Jednalo se o zbraň střelbyschopnou, intenzivně znečištěnou povýstřelovými produkty s tím, že v nedávné době z ní bylo vystřeleno. Přesnou dobu poslední střelby však nebylo možné dostupnými prostředky určit. Ohledáním vozidla, kterým přijel na obvodní oddělení do Jeseníku, byly zjištěny zbytky jehličí, dále na jeho oděvu se nacházela krev, ale v tak malém množství, že nešlo stanovit krevní skupinovou příslušnost.
Tyhle důkazy zapadají do kriminalistické mozaiky, ale protože nic neprokazují jednoznačně, roste význam výpovědi svědků z inkriminované noci a znalecké posudky. Bylo nařízeno vyšetření duševního stavu obviněného znalci z oboru psychiatrie a psychologie. Závěry svědčily o tom, že obviněný netrpí duševní chorobou či poruchou v pravém slova smyslu, ale struktura osobnosti je hysterická, se sklony k impulzivnímu, zkratkovému, neuváženému jednání. Důležitou se pak jeví i výpověď pracovnice úřadu, se kterou měl obviněný 3 týdny před událostí jednat o svěření dcery do péče. Jeho rozezlená slova si dobře pamatovala. Řekl, že pokud nebude mít dceru on, nebude ji mít ani ona. Tím měl na mysli svoji bývalou manželku. Policisté jsou se zoufalou matkou v nepřetržitém kontaktu. Pořád ještě doufá, že by táta její dcery něčeho takového nebyl schopen. Vyšetřovatelé už ale příliš velkou šanci k nalezení živé Karolínky nedávají. Ze svědeckých výpovědí jsme dokázali postupem času vytvořit obraz člověka, který byl schopen Karolíně něco udělat. Myslím si, že do poslední chvíle, nebo do doby odsouzení, ona věřila, že Karolínu najde. Zdrcená rodina, kriminalisté, ale i široká veřejnost si kladou otázku, co mohlo přivést otce k tak zrůdnému činu. Znalecké posudky se přiklání ke zkratu. Tomu by pak konec konců odpovídaly i pozdější nepromyšlené výpovědi o únosu. Zlom nastal v momentě, kdy bývalá manželka mu sdělila, že s ním dále nebude. Ten den má Karolínka s tátou oslavit své včerejší 4. narozeniny. Po loňském rozvodu rodičů žije jen s maminkou. Vídají se pravidelně, ale vztahy jsou napjaté, protože táta stále usiluje o její svěření do své péče. Má ho ráda a těší se, že spolu stráví odpoledne. Otec převzal od matky dceru s tím, že s ní dodatečně oslaví její 4. narozeniny. Měl s ní odjet k sestře do Jeseníku. Cesta z Krnova do Jeseníku jim obvykle trvá něco přes hodinu. Tentokrát je ale všechno jinak. Otec přijíždí k sestře a švagrovi kolem 8. večer, tedy s více než 3hodinovým zpožděním. Sám, bez Karolínky. Chvíli na to jim sděluje strašlivou věc. Řekl jim, že udělal hroznou věc, že zastřelil Karolínu a předal jim pistoli. Chtěl spáchat sebevraždu, posilnil se alkoholem, ale nenašel v sobě tolik odvahy, aby to udělal. Policie svou snahu o nalezení těla holčičky nevzdává, i když ví, že je naděje mizivá. Jehličí v autě, mokré oblečení obviněného z osudné noci či jeho znalost okolí je vede k jednoznačným závěrům. Dle mého názoru jí skutečně zastřelil a ukryl na neznámém místě tady v této lokalitě v okolí Rejvízu. Ten terén svojí skladbou a strukturou umožňuje ukryt takové malé dětské tělo, například pod kořenové systémy. Na takovém místě, aby znemožnil její nalezení, neboť oblast, která byla prověřována a propátrávána, je místem, které on velmi dobře znal, a já osobně jsem přesvědčený o tom, že tělo Karolíny je ukryto v Mechových jezírcích. Přestože se Karolínka nikdy nenašla a její otec, tehdy 34-letý Jaroslav, se k činu nedoznal, za její vraždu v březnu 2000 byl odsouzen vrchním soudem v Olomouci ke 13-letému trestu odnětí svobody. Soud jako jeho možný motiv označil vývoj vztahů. Těm vrahům jde hrozně těžko z úst, aby vám řekl, ano, já jsem to udělal a já jsem je zabil. Takových případů je velmi málo. Pokud by se tohoto jednání nedopustil,
tak si myslím, že by se nenechal odsoudit na 13 let a případně u hlavního líčení by změnil výpověď, což nikdy neudělal. Za týden uvidíte kriminálku z Plzně. Celoživotní týrání se tam jedné dramatické noci obrátilo proti krkavčím rodičům. V Muzeu zločinu, kde právě pořád ještě jsme, najdete i galerii výborných policajtů, říkám na schvál policajtů, se kterými už jsme ve 112 i spolupracovali a ještě spolupracujeme. Pan Markovič například, pan Lotes, zdravím ho, nebo pan Štoček z Prahy, Lomnický doktor, paní Bradáčová, s tou jsme teda ještě nespolupracovali, a pan Pavlíček. Vy sem teda patříte, i když jste to dal dokupy. Já teď nevím, co vám popřát, když se loučíme. No, já jsem tady svým dílem doma. No? A mým přáním je to, aby tady lidi si zlepšili svůj základní vztah k policii. To znamená mezi jako člověkem a policajtem. Tak jsem se snažil, už když jsem sloužil, snažím se po něj dneska. No a víte, že my se o to tak trošku taky vlastně snažíme, tak se tady někdy sejdeme, třeba i s těma lidma. Těším se na to setkání. Ať se vám daří, mějte se hezky. Vás také zdravím za týden opět na Barrandově, samozřejmě u 112.